už jsem vedla ženské kruhy, výcviky, nebo jsem studovala gendera na London School of Economics, tak často jsem narážela na otázku, jak to teda mám, nebo jak to teda máme, a s feminismem, s konceptama kolem ženství, mužství. Asi všichni víme, že chceme se cítit stejnohodnotně, ale zároveň nechceme muset být jako muž, abych to hodnotu měla. A hodně jsem brouzdala v tom, kde je ta rovnováha. Jo, kde je ta rovnováha mezi svobodou a dělat se, co chci, být, co chci, skákat z paráku, střílet, řídit vojenské vozy a necítit se v tom neženský. A jo, prostě dát mužovi kočárek, ať jde s dítětem na procházku a mít z toho krásný pocit a nestydět se za to, ani aby on se za to nemusel stydět. A zároveň zachovat polaritu, jo? Zároveň zachovat takovou tu jiskru a tu odlišnost těch našich interpretací mužství a ženství. Napsala jsem před pár lety takovou svoji úvahu o emancipaci a co nám přinesla, avšak asi úplně nejvíc nápomocné, co jsem kdy našla, nebo na co jsem narazila před pár lety, byl koncept, který sformovala moje oblíbená, velmi ctěná učitelka Kathy Jones. A to je koncept Mother World. Nesouvisí přímo s feminismem, ale přijde mi, že to je přesně ten dílek, který nám tak chybí v uvažování kolem mužských a ženských věcí, kolem toho, jak chceme vidět roli ženy, postavení ženy v tomto dnešním světě. Mother World, neboli mateřský svět, je vlastně o tom, že mateřské hodnoty by měly znovu získat váhu. Takže nemluvíme tady tolik ani o mužovi, ženě, o polaritě a přitažlivosti, ale o tom, že ženské kvality, a teď mateřské samozřejmě neznamená jenom fyzické těhotenství, porod, kojení a tak dále, ale mateřské ve smyslu péče, ve smyslu emoční péče, ve smyslu empatie, ve smyslu starosti o rodinu, starosti o prostor, starosti o komunitu, ve smyslu toho, že ano, samozřejmě tam patří i ta péče o děti, péče o staré, péče o to, aby celá rodina byla jaksi celistvě zdravá, jo? Což jsou vlastně všechno neviditelné ženské práce, které se očekávají jaksi automaticky, viděné ani vážené zpravidla nejsou, ale když nejsou vykonané, tak zoufale chybí úplně všem. Vlastně, kdybych měla zadefinovat nějakou nemoc dnešního světa, dnešního západního světa, tak si myslím, že právě nedostatek mateřské péče nebo ženské péče je to, co pociťujeme nejvíc. Taková podvyživenost. Zároveň pochopitelně ve chvíli, kdy nejsme schopní těmto kvalitám, této práci dát váhu, dát jí potřičný respekt, dát jí nejen materiální ohodnocení, ale hlavně to ohodnocení vnitřní, to ohodnocení emoční, to poděkování, to uznání, tak ať už je to žena nebo muž, tak budou mít velmi nízkou motivaci něco podobného ve velkém měřítku vykonávat. Ano, tradičně to byly ženy, které péčují o děti, o staré, o rodinu, o emoční klima. Ale taky tradičně často za to měly patřičný respekt. Aspoň v tom zdravém nastavení. V dnešní době očekáváme od ženy, aby fungovala naplno ve svých chlapský roli. Aby pracovala, aby vydělávala, aby fungovala, aby byla racionální, aby stíhala, ale zároveň jaksi se očekává, že ty ženské péčovací věci tak nějak budou automaticky probíhat. Jenže oni vůbec nejsou automatický. Pochopitelně to ani není o tom, že muži se nás neváží. Vlastně všechno to začíná v tom, jak moc my jako ženy jsme ať už ztratili nebo nenalezli v dospívání úctu, váhu a respekt pro tyto svoje kvality, pro tyto svoje schopnosti. Často my sami nejsme schopni na sobě ocenit, že mám uklízeno, uvařeno, že mám krásně, že všichni jsou zdraví, protože já jim tam dávám tu homeopatii. Jo, že ty svačinky jsou dobře udělané a jsou tam v tom baťohu každý ráno. Že děti se cítí to, že rodiče jsou na ně zvědaví a že máma má čas a že s ním má dělat ty malovanky a nejen ty úkoly. A že je postaráno o ty emoční základy. Ať už té rodiny, anebo pro některé z nás to není rodina, to je širší komunita. Jo, skrz péče, která může být v nejrůznějších podobách, jo, od přímo neziskových a různých charitativních aktivit, přes další způsoby péčování, kde skrz jakoukoliv práci já můžu vždycky dát navíc
ten péčující aspekt, ten zájem. Můžeme se podívat do porodnictví. Jo, české porodnictví, dá se říct, že po technologické stránce funguje, farmakologické stránce funguje, ale co nám tam tak často chybí? Proč je tady tolik nespokojenosti? Proč je tady tolik občanských iniciativ, které se snaží o zlepšení? Protože často, co nám chybí, je ta lidská kvalita. Jo, ta péče, zájem, úcta. Vlastně takový ten mateřský aspekt toho, že já se můžu cítit v bezpečí, náruči té ženy, která, nebo toho muže, který o mě v tu chvíli péčuje. Ale kde se ta hodnota ztratila? Proč se ta hodnota ztratila? Právě ve chvíli, kdy přišla taková větší, plošnější vlna emancipace, jako ženy jsme zjistili, že můžeme mít vyšší příjem a tudíž i větší respekt a větší úctu, pokud se vydáme tou více mužskou cestou. V dnešní době díky bohu čím dál víc hledáme i ženské tvořivé způsoby, jak třeba si vydělat, jak třeba dosáhnout společenského postavení, které bude ctěné. Ale pořád to bereme hodně přes tu kariérní společenskou, budu vidět cestu. Ale ta domácí, ta kolem krbu, ta niterní, ta emotivní, často zůstává buď zanedbaná, anebo pokud není zanedbaná, tak já jako žena se v tom můžu cítit zanedbaná. Neviděná, neuctěná, podvyživená. A samozřejmě podvyživená mamka nemůže tolik dávat. A když je podvyživená matka, tak bude podvyživená tímto stylem celá rodina. Že mateřské hodnoty, co je ten mateřský svět, o kterém mluví Kathy Jones? Kathy mluví o tom, že v dnešní době věci jako soutěživost, jako racionalita, ale taky jako egocentrismus, hierarchie, nadvláda, jsou věci, ke kterým máme úctu, které vyvolávají možná i přes strach, ale rozhodně určitý obdiv. Jo, ta záře toho velkého chlapa, který sedí na té pyramidě. Ale kvality kooperace, kvality společného podporování se, kvality empatie, kvality péče, bohužel tuto hodnotu nemají. Nebo nemají do stejné míry. A mateřský svět je to, když začínáme posouvat, což vidíme v některých státech na zemi a věřím, že je to cesta, která nám může zajistit jedině tu krásnou udržitelnou budoucnost, kterou všichni chceme. Když se začínáme pomalinku posouvat od toho modelu obdivu a respektu vůči síle a nadvládě k tomu, že začínáme mít úctu i k tím podporujícím, kooperujícím, péčujícím kvalitám. A potom ten fór je v tom, že nemusíme se vůbec tady bavit o mužství a ženství, protože o muži a ženě, ale můžeme se bavit o tom, že to je kvalita, která je přítomna v každém z nás. A tak, jak pečující maminka by měla mít úctu, tak samozřejmě podobnou patřičnou úctu by měl dostávat i ten pečující otec. Že ano, je to v jistým slova smyslu, jsme zvyklí přemýšlet o tomto jako o ženských záležitostech, ale jsou to lidské záležitosti, jsou to kvality fungování nebo životní styl, je to nadání a dovednost, kterou umíme všichni. A ještě jeden z pro mě velmi zajímavých a inspirujících výzkumů, kdy se ještě na té gender fakultě, spočíval právě v tom, že čím víc muž vykonává určitou činnost, tím zajímavě to má korelaci s tím, jak ohodnocení a úcta vůči této činnosti se zvedá. Takže určitá cesta možná je právě i v tom, že ve chvíli, kdy v dnešní době muži začínají přebírat určité péčující role, možná to vůbec není na škodu už jenom proto, aby jsme tu péči začali si vážit víc. Bohužel zatím ta korelace z nějakého důvodu, z nějakých sociohistorických důvodů tady funguje a samozřejmě doufám, že v budoucnu by vůbec nebyla potřeba. Ale jak změnit svět, že je taková otázka, na kterou se neustále ptáme. Kathy říká, pojďme se podívat na to, co nám schází. Co nám schází a to, co nám schází, pojďme se začít vážit. Protože nelze donutit někoho, aby poskytoval empatickou emoční péči. Právě mnoho hnutí, které jsou antifeministické, které jsou protiemancipační, zakládají na tom, že donutíme ženy vrátit se zpátky do kuchyně. To je blbost. Pochopitelně do žádné kuchyně se ženy vracet nebudou, když mají volbu a když vidí, že je to činnost, která zabírá mnoho času, ale zároveň je podhodnocena. Ale ve chvíli, kdybychom vrátili úctu, kdybychom vrátili respekt a dali váhu těmto činnostem, tak logicky
nejen možná ženy, ale i muži, začnou víc se zabývat právě tím, co nám často tak zoufale v dnešní době chybí. Aby jsme si vzájemně dopřávali čas a prostor péčovat i o to méně viditelné, ale často to mnohem důležitější. Často se ptáme, kudy ta cesta vede. A já věřím, že cesta právě vede minimálně skrz to, že dopřejeme si větší čas a prostor, ať už jsme ženy nebo muži, abychom se necítili neproduktivně a plýtvavě ve chvíli, kdy zasvěcujeme svoji energii tomu, že péčujeme, tomu, že se staráme, tomu, že se staráme o to niterné, tomu, že se staráme o pohodu, o krásu, o lásku, o teplo, ať už domová nebo širší komunity. Věřím, že cesta vede skrz to, že znovu pozvedneme mateřské hodnoty na stejnou příčku, jako to místo, kde aktuálně máme to produktivní, tvořivý, aktivní a zářivý. Aby i jako muži, i jako ženy jsme mohli se pohodlně nacházet v obou polohách. Přirozeně se zvolit to, co je pro nás to nejmilejší a co děláme nejlépe. Většina žen skončí tady a to je naprosto v pořádku, ale ať tady v té poloze toho pečujícího mateřství skončí v té největší úctě. Tak, aby jsme mohli chtít a toužit a s respektem sama vůči sobě být schopný stát v poloze toho, že ano, já jsem máma, já jsem žena, já jsem doma a to je v pořádku. Stejně tak, jako když stojím s tím, já jsem manažerka, já jsem úspěšná, já jsem tvořivá a to je v pořádku. A toto pro mě je skutečný feminismus. Skutečná emancipace. Že už to není o tom, že tohle je nadhodnocený a tohle je podhodnocený. Ale abych se mohla vybrat. Abych mohla skutečně zjistit, kam to moje niterné nadání spíš směruje a nejspíš bude do jisté míry vykonávat nějakou syntézu a kombinaci obou, samozřejmě. Ale abych mohla v těch obou polohách se cítit stejně hodnotná, pokud je vykonávám dobře, tak, aby o náš svět bylo dobře postaráno.